tady se hádě. Asi jo. Bys nedostal. Oh. Tak mě řek. On ti tu nechtá malo si kase jesulku. Babička se snaží pozovat. Teď ukazuje, že má ráda zeťáčka, aby se neřeklo. A teď se jako škádlej, aby se neřeklo. No, zajímavý. A teď máma, no, to je taková taková zeťáčka. Můj syn. Olí.